Máme natočených 10 dílů 10-dílného seriálu a přemýšlíme, co s tím. A psali jsme si různé maily a různé zprávy, ale sami nejsme rozhodnutí. Za mě, co jsem já psal v těch zprávách, má to smysl udělat jako knihu? Má smysl udělat z toho jeden zvukový soubor o 10 kapitolách, který si budete moci někde stáhnout, koupit, pořídit? Nebo má smysl dělat další díly seriálu? Michale, co ty na to? No se všeho asi trošku, jo. U té knihy já jsem dlouhodobě bombardován i díky tomuhle seriálu, že chybí něco jako kapesní průvodce českými dějiny nami 20. století. Prostě podívat se na něco zásadně, aby se člověk zorientoval. Takže možná je to cesta, ten celek také, ale ty výzvy, které jsou jako možná častější, je, čím to bude pokračovat. Ta velká otázka je vlastně, co by měla být. Otázek chodí hodně, ano. Co by měla být ta forma dál, jestli si najdeme nějaká další témata, nebo jestli si prostě zaměříme fokusem na něco zajímavého, co si rozebereme víc. To všechno jsou možnosti. Je něco, co zajímá tebe? Nějaký předmět tvého bádání, že bys řekl, a já bych tenhle ten fenomén mě bavilo uchopit a bavit se o něm? Já si trošku hraju teďko s dějinama mentalit toho, co jako si bereme z těch předchozích období, jako, jak moc je první republika rakouská, jak moc jsou 90. leta normalizační a tak dále. Mimo jiné, vedle toho píšu životopis Zápotockého, tak se třeba podívat na sociální hnutí. Jako, to jsme úplně vyclonili. Já to občas do těch dílů jako vnesl tu sociální otázku. Že vlastně my furt řešíme ty politiky a řešíme v podstatě ty velké osobnosti a možná mezinárodní souvislosti, ale to, za kolik byl chleba a proč se lidé zachovali tak, jako tak, aby to bylo zároveň zajímavé. Dějiny každodennosti, jako to je pravda. Tu každodennost a podívat se trošku jinak jako na to, jak to toho člověka ovlivňuje a co dělá sám v tom privátním prostoru, to je třeba jako velké téma. Úžasnou poznámku mi napsala jedna paní, která psala, vy tam hovoříte o vyvlastňování polí a statků, ale nehovoříte o vyvlastňování třeba nájemních domů. Kolik krásných domů bylo postaveno a jak byly znárodněny, co se s těmi lidmi stalo, že samozřejmě tím pádem, nebo samozřejmě, tak je spousta hlubších témat, která jsme pominuli, logicky, vždy, když člověk zjednodušuje, musí pominout, tak zda se do něčeho ponořit? Možná jo, zároveň pořád jsme, ten průlet byl přece jenom trošku jako makro, jenom se podívat na něco, co bych fakt nazval bílými místy, jako trošku se zahloubat do toho, jak to teda je s tím antisemitismem za druhé republiky. Bílá místa a bajky a váchorky, takové ty přenášené věci, jak to bylo, ve skutečnosti nebylo a podívat se trošku klidně ostřeji mezi duben a červenec roku 45 v téhle zemi, co se odehrává, jak. Já jsem narazil na jednu ostrou tezi, že vlastně samozřejmě ten odsun jsme si nějak jako odškrtli, ale když se člověk podívá na ty konkrétní věci, co se odehrávají, tak je to jako tragické, ale to jsou bílá místa, která mohou jít jako přes celé století. Jako podívat se na osud člověka, který je vyhnán z téhle země v asanaci v 81. a co to znamená sociálně zase, když se tam jako dostane za tu hranici. Takže bílá místa a mýty můžou být taky jako hezký téma. Dobře, tak drazí a vážení diváci, já se na vás obracím. Jednak vám chci opravdu poděkovat za nás za oba, za tolik času a energie, které jste věnovali celému 10-dílnému seriálu. A druhá věc, opravdu obracím se na vás. Napište nám svoje náměty, pocity, pokud pokračovat, co by vám bylo nejbližší. Pokud kniha, ano, ne, chtěli byste ji. Pokud jeden velký zvukový soubor, který byste si mohli třeba koupit, nebo byste ho chtěli zadarmo někde stáhnout, dejte vědět. Takže nám řekněte, co by byla vaše ideální představa, jak bychom měli pokračovat. A nebo jsme toho už nakecali moc a stačilo. I to může být variant. Děkuju. Díky.